Ahoj, tady Dušan z kanálu Kde pak jsme a vítám vás u 658. videa z webu kdetosakra.cz. Čeká nás opět 5 náhodných míst po celé České republice. Asi tudy. Měří tady rychlost. Máme to jak někde na Šumavě. Nevím proč. To nepřečtu teda. Chroboli? Možná. Fakt, že jo? Chroboli. Tak, jedeme z kopce dolů, to je výhoda. Silnice poměrně pěkná. Druhá třída to asi nebude. Když mohla by být. Ale vůbec. Ani ťuk. 143. Je to silnice. Druhé třídy. No, Chroboli. Takže fakt to, dobře, asi to nebude, protože Šumava je tady, no, Prachatice, těžko říct, tady by asi místní se klidně hádali, že jsou nebo nejsou Šumava, do toho nehodlám vstupovat, ale prostě to tak na mě působilo chvilku. Tak, uvidíme. To se nedá zajet? Nedá. Což je blbý. Tak u kópu. Zkusíme to u kópu. Ten je tady. Jsme naproti. A za mnou je tahle objížďka, dejme tomu. Jo. Chroboli, okres Prachatice. Pojďme dál. Teda teď jsem nemyslel to O na ten barák, ale na to, jak se tady klikatí. Tyjo, to je hodně slušný. To je skoro jak Lombard Street v San Francisku. Ale jsme na Jižní Moravě. Viděl jsem tam označník. Rousínov Kovalovice. Tak Rousínov je tady, to je jednoduchý. Kovalovice jsou tady, jenom kilometr. Viničné Šumice, to esíčko je naprosto jednoznačně vidět. To znamená, že my budeme tady. A dokonce je tady vidět i ta silnice, která jde nad námi. Viničné Šumice, okres Brno-Venkov. Tady se asi pracuje. Stavební technika. Tudy asi hojně jezdí. Tak, to nebude druhá třída, bohužel. Kokovice. Azichovec. Kokovice a Zichovec. Horesovičky. Pff,
Zkusíme to tudy. Jo. Hořešovice. Ha, pozor, pozor. Panenský Týnec. Tak to jo. Panenský Týnec. Ten je 3 kilometry. Zichovec, Hořešovičky, takže my jsme teďka nad 7. No tak, šup. Jo. Hořešovičky, okres Kladno. 129 obyvatel, to je malý. Ale ještě, že jsem se vydal tenhle tím druhým směrem, protože nevím, nevím, jak by to dopadlo jinak. No. Tak. Nějak jsme se sem propadli. Netuším jak. A teď už se snad nestratíme. Nebyla, už jsem tady někdy. Ne, to se mi asi zdá. To se mi zdálo. Bruzovice. Já se mrknu ještě do obce. Číslo mostů, číslo silnice chybí. Měli tam obecní úřad, ale my už víme, kde jsme. Tak se zdá, že v Bruzovicích nemají žádnou křižovatku. S nějakou jinou silnicí do jiné obce. Je to evidentně průtah. Hutní montáže. No ještě než jsem na to kouknul, tak jsem chtěl říct, že název Bruzovice by mi seděl někam k Ostravě. A Frýdek, Místek, Sedliště, Havířov. Tak. Frýdek, Místek, Havířov. Bruzovice. Sedliště. Takže my budeme tady. Tyle, mám pocit, že už jsem tady někdy byl. Nemůžu se toho zbavit, toho dojmu. Tak. Bruzovice, Frýdek, Místek. A my jdeme do posledního kola dneska. Pěkná hlavní silnice. U školy. To je hezký. No. To bude asi škola. Doktora Tyrše. Asi. Hrdějovice. Já znám Hodějovice. Jsou u Budějic. Ale Hrdějovice, když je tohle, by mohly být Budějovice. České Budějovice. A jsem si říkal, jestli se mi to náhodou nějak nemotá.
A motalo. Mimochodem, tady jsou staré Hodějovice, ale já potřebuji Hrdějovice. Je to, ano, u železnice. A já jsem projel tady tudy. To znamená, že když se vrátím na tyhle koleje, by to mělo sedět. Jo. Hrdějovice, okres České Budějovice. Tak, máme to za sebou za 10,5 minuty. To je pěkný čas. Samozřejmě, jako vždycky, vám moc děkuju za to, že jste se koukali. Pokud se vám video líbilo, budu rád, když mu dáte palec nahoru. No a jestli chcete, tak se můžete přihlásit k odběru. Pak vás systém automaticky upozorní na každé nově nahrané video. Mějte se hezky a zítra v 8 hodin večer u dalšího videa. Zase ahoj.